A myslíš si, že by třeba Martin Weigl mohl být prezident České republiky? Martin, určitě. Já bych nechal Martina obětovat, protože ten, kdo by se stal prezidentem tohoto srablice, tam už teďka nic není, tam nikdo nebude teďka chtít jít. Tam je jenom samej dluh. Já jsem zvědavý, jak budou vypadat příští volby. Jak dají ty volební výsledky, tam žádná strana, ty vole. Bady Zbořil, jestli by mohl být prezident, no to je spíš otázka na Badyho Zbořila, jako já myslím, že by mohl být klidně prezident, byl by dobrý. Nebylo by to určitě horší než teď, myslím, že lepší spíš, no. Myslím, že by to tady srovnal, to by tikalo jak čtyřčtvrteční takt. Myslíš si, jakoby, že třeba Martin Weigl, že by to mohl být prezident České republiky? Kdyby byl Martin prezidentem České republiky, tak by to bylo v rozhodě lepší, než když je prezidentem Klaus. Proti gustu žádná interpelace. Vzal jsem si minisukni, dámský boty, udělali mi vlasy, místo kos jsem si dal takový hrníčky od kafe. Proti gustu žádná interpelace. Dej mi jenom adresu, tak když pídám, jeho přijdem vyléčit, vole. No, máš to. Zjedil jsem po Martinovi vládu. On už na tom hradě byl a hned ho zesadili, protože řekli, to je bubeník, to rychle pryč z hradu, protože ten by nás všechny dal do letě, vole. On ten by je dal do letě, že? Že by tahle prodejna nová byla jako hrad? No, to zní docela dobře. Já myslím, že by to bylo fajn, je to na kopci, je na to vidět. Takže proč ne? Protože Klaus prostě nemá smysl pro humor. A myslíš si, že třeba tady pan Konupka, že by mohl být prezident České republiky? No, myslím si, že by rozhodně mohl být prezident České republiky, ale já bych mu to nepřál, protože by neměl čas na bubny a to by byla velká škoda. Jako já bych tam šel hrát na bubny, na hrad, to jo. Ty jo, představ si to, ty seš na Karlově mostě dole, ty vole, já nahoře na hradě, vole. A protože je to zhruba vole 2 kiláky, tak bys byl přesně na obítech. Jo, já bych jel a Martin Weigl by byl mezi vole a říkal, ty vole, vy nebudete nikdy spolu, kucí. Ještě co je?